Po mnoha staletí se Čchi-kung považoval za staré čínské umění upevňování zdraví a samoregulace, které umožňuje zbavit se různých nemocí, napomáhá prodloužit život, utužuje fyzické tělo, upevňuje ducha a přispívá k hlubšímu poznání okolního světa. K označení pojmu Čchi-kung se v čínštině používají dva hieroglyfy, Čchi a Kung. Ekvivalenty k těmto pojmům v evropských jazycích neexistují. Čchi, to je jakási substance existující v každém bodu vesmíru. Skládá se ze tří částí: materiální, energetické a informační. Kung, to je práce, kterou je třeba vynaložit, abychom se naučili ovládat energii Čchi. Existuje několik směrů a škol Čchi-kungu. Směr konfuciánský, taoistický, buddhistický, léčitelský a směr bojových umění. A v závislosti na jejich cílech existují i různé praktické metody. Některé směry existují od 1,5 tisíce do 3 tisíce let, jiné více než 5 tisíc let. Zvláštní místo mezi nimi zaujímá Chung Yuan Čchi-kung, nejstarší ze všech známých systémů, jehož vznik se datuje do období před více než 7 000 lety. Po všechna tato dlouhá staletí patřil k tajným znalostem, které se světu poodhalily teprve nedávno. Oblast Chung Yuan, rovina ve střední Číně, je kolébkou čínského národa. Podle legendy právě zde, na březích žluté řeky Huanghe, našli první Číňané obrovskou želvu. Na jejím krunýři byly nakresleny obrázky a znaky, které vyprávěly o zemi a vesmíru, o člověku a způsobech samoregulace a rozvoje. Tyto znaky se staly základem čínské filozofie. Právě proto lze dnes ve všech chrámech v Číně vidět zobrazení velkých kamenných želv a nad nimi nápisy, které pojednávají o této dávno minulé události. A přesto, odkud se objevily tyto poznatky? Druhá legenda říká, že předky Číňanů byli draci. Cvičili a rozvíjeli sami sebe, díky čemuž dosáhli neuvěřitelných výšin a přešli do jiného světa, přičemž těm, kteří přijdou po nich, zanechali své znalosti. A to je důvod, proč v Číně tak uctívají draky a spojují je s onou obrovskou želvou. Zobrazení draků lze vidět všude, na krunýřích želv, na střechách domů i jejich stěnách, v architektuře moderních budov, v místech, kde se lidé baví a oddychují, i v parcích. Je to doopravdy legenda? Úroveň výuky, otevření drah na prstech rukou. Na bočních stranách prstů u nechtů se nacházejí výchozí a koncové body základních energetických kanálů. Představte si, že je otevíráte a přitom čistíte ušpiněné úseky. K tomu je zapotřebí ohnout ukazovák a prostředník jako škrabku a protahovat mezi nimi prsty druhé ruky od spodu k nechtu. Začněte palcem, opakujte dvakrát. Stejným způsobem se otevírají dráhy na prstech nohou. Dítě se modlí k Budhovi. Dlaně sepněte na úrovni hrudníku. Krouživým pohybem je otáčejte k sobě, přičemž prsty spustíte dolů tak, aby se ruce dotýkaly hřbetní stranou. Pokračujte v krouživém pohybu. Toto cvičení umožňuje procvičit klouby rukou, dosáhnout rovnováhy yin a yang v našem těle a dotknout se energie a informace vyššího stupně. Zaujměte výchozí pozici. Cvičení opakujte 8krát. Opakujte krouživý pohyb rukou v opačném směru od sebe opět 8krát. Při cvičení dbejte na to, aby tělo bylo uvolněné, nohy rozkročené na šířku ramen, mírně ohnuté v kolenou, chodidla rovnoběžně, oči otevřené nebo přivřené. Všimněte si, že překládání rukou se musí provádět současně na úrovni dlaní i prstů. Pomalu spusťte ruce. Buddhova ruka sleduje obrazy. Výchozí pozice je stejná. Pomalu zdvihněte ruce do stran až do výše ramen, dlaněmi dolů. Představte si, že se natahují do nekonečnosti a pociťují čchy země a potom čchy nebe. Předpažte, pozornost soustřeďte na dlaně a pocity čchy jin. Potom opět rozpažte.
Tělo se přitom nepatrně posouvá za rukama. Opakujte 8krát. Ruce otočte dlaněmi vzhůru. Opakujte 8krát. Vnímejte čchy nebe Yang. Při pohybu rukou vpřed se otevírá hrudní část dráhy Tumai. Při pohybu rukou do stran zase dráhy Zhenmai. Po určitém tréninku, je-li tělo uvolněné, lze pocítit čchy země, chladný yin a čchy vesmíru a teplý yang. Cvičení umožňuje naučit se rozlišovat yin a yang. Na závěr cvičení otočte ruce dlaněmi dolů a pomalu spustíte ruce podél trupu. Posvátný jeřáb pije vodu. V překladu z čínštiny posvátný jeřáb znamená pták, jenž žije na nebesích. Představte si, že jste jeřáb na břehu jezera a nacházíte se uprostřed stejných jeřábů. Výchozí pozice je stejná. Zlehka nakloňte hlavu vpřed, potom ji co možná nejdále otočte doleva a obloukem, který opíše brada, se vraťte do výchozí pozice. Opakujte 8krát. Totéž vykonejte na druhou stranu. Také opakujte 8krát. V důsledku tohoto cvičení se zvyšuje pružnost krční a hrudní oblasti páteře. Cvičení je zvlášť prospěšné osobám starším 40 let, jakož i těm, které vedou sedavý způsob života. Šíji natáhněte co možná nejvíce dopředu, jako byste zobákem nabírali vodu z jezera. Potom ji táhněte směrem vzhůru tak, aby brada klouzala po hrudníku. Bradu pomalu zdvihejte nahoru a zakloňte hlavu, jako kdyby pták polikal vodu nabranou zobákem. Páteř přitom vykonává vlnité pohyby od chodidel směrem vzhůru. Cvičení přispívá ke zlepšení krevního oběhu, výživy mozku, napomáhá léčení bolestí hlavy a zlepšuje pohyb páteře. Tajemný drak míchá moře. Představte si, že jste drak v moři. Kolem není nic jiného než voda a vy se nacházíte v hloubce. Položte ruce na oblast ledvin, palce směřují vpřed. Trupem otáčejte doleva proti směru hodinových ručiček 8krát. Chodidla celou plochou spočívají na podlaze. Při kroužení trupem je třeba procítit odpor vody. Poté 8krát otáčejte trupem vpravo po směru hodinových ručiček. Cvik napomáhá pro cvičení bederní a křížové oblasti páteře. V této oblasti se nacházejí ledviny, jejich čchy patří k vodnímu živlu. Čchy vody, která prochází ledvinami, je promývá a odstraňuje špatnou čchy. Toto cvičení normalizuje funkci všech močopohlavních orgánů. Po skončení rotace se prudce otřeste, přičemž se odpoutejte od podlahy, jako kdyby drak vyskočil z mořské hlubiny do vzduchu. Opakujte 1 až 3krát. Velký strom. Tento cvik vznikl před několika tisíci lety. Cvičí se v různých školách Chi Kung a Wushu a na 4 stupních Chung Yuan Chi Kungu. Výchozí pozice. Nohy rozkročte na šířku ramen, chodidla rovnoběžně, kolena jsou mírně ohnutá. Záda vzpřímená, pánev je mírně vysunutá vpřed, tělo je uvolněné. Brada je mírně spuštěná dolů, jazyk se dotýká horního patra, oči jsou zavřené. Představte si, že vaše nohy prorůstají hluboko do země a mění se v kořeny mohutného stromu, ale váš trup roste vysoko do nebes, do světa slunce, měsíce a hvězd. Dlaně položte proti pupku, jako kdyby objímali velkou kouli. Lokty směřují od těla. Představte si a vnímejte, jak skrze vaše nohy, kořeny, stoupá čchy země Yin a zhora klesá čchy vesmíru Yang. Zapomeňte na sebe, oprostěte se od okolního světa. Na závěr cvičení zaveďte kouli přes pupek do spodního tantchienu. Ruce položte na pupek. Muži nejdříve levou na pupek a na ní pravou, ženy naopak. Pravou ruku na pupek a na ní levou. V mysli skoncentrujte kouli do jednoho bodu. Minimální délka cviku, nazvaného Velký strom, je 30 minut. Cvičení ukončete tak, že třete dlaněmi, dokud neucítíte horko. To v nich uvádí do rovnováhy yin a yang. Omýjte si dlaněmi tvář. Směrem nahoru, od brady k vlasům, zlehka. Potom do stran dolů s velkým tlakem. Představte si, že si vyhlazujete všechny vrásky. Intenzivně se poplácejte dlaněmi po hlavě ve směru od zátylku k čelu. To otevírá biologicky aktivní body. Rozčište si vlasy bříšky prstů ve směru od zátylku k čelu. Prsty zároveň musí skrz vlasy intenzivně masírovat pokožku hlavy. Takové rozčesávání zlepšuje mikrocirkulaci krve a výživu vlasů.
Třete ušní boltce a kozlík zhora dolů, dokud nepocítíte, že vám hoří uši. Toto supluje masáž vnitřních orgánů. Intenzivně se poplácejte dlaní ruky od ramene až k zápěstí po vnější i vnitřní straně. Po pořadě. Nejdříve levou, poté pravou. Oběma rukama najednou poplácejte trup na přední straně zhora dolů, od šíje až k lůnu a v křížové oblasti, od boku do středu pupku. Poplácejte nohy ze všech stran ve směru zhora dolů. Začněte v bodě Huan Tiao. Toto všechno otevírá bioaktivní body v oblasti drah. Poklepejte si záda podél páteře. Pokud cvičíte s partnerem, poklepejte jeden druhého po zádech z dola nahoru podél páteře. Opět si třete dlaně, dokud nepocítíte teplo. Poté je položte na oblast ledvin. Palce směřují vpřed. Vnímejte, jak teplo dlaní přechází do oblasti ledvin a nadledvinek. Tuto oblast můžete lehce promasírovat. Malý nebeský oběh. Malý nebeský oběh je cesta Čchy při její neustálé cirkulaci skrze dráhy Tumaj a Ženmaj. Koule Čchy ve spodním Tantchienu symbolizuje měsíc, dráhy Tumaj a Ženmaj zase dráhu oběhu měsíce kolem Země. Existují dva způsoby přemístění Čchy po této dráze. Za pomoci dýchání a za pomoci vědomí, bez návaznosti na rytmu dýchání. Malý nebeský oběh za pomoci dýchání. Výchozí pozice. Sedněte si na okraj židle, zaujměte přibližně 1/3 sedadla. Bradu lehce skloňte tak, aby šíje byla vzpřímená. Hlava je přitom jakoby zavěšena za temeno. Oči jsou přivřené, jazyk se dotýká horního patra. Ruce složte v oblasti spodního tantchienu. Muži si levou ruku položí na pupek, pravou na ní. Ženy naopak. Pozornost soustřeďte na spodním tantchienu. Představte si, že v něm máte horkou červenou kuličku. Prociťte to. Při nádechu zatáhněte břicho, zlehka ho podepřete složenýma rukama, stáhněte hýždě a sevřete konečník. Díky tomu tlačte kuličku ze spodního tantchienu nejprve dolů k hrázi, do bodu Huey Yin, poté nahoru podél páteře, dráhou Tumaj, do bodu Pai Huey. Při výdechu povolte břicho, uvolněte tělo a čchy posouvejte od bodu Pai Huey přes jazyk přitisknutý k hornímu patru až dolů, po dráze Ženmaj do spodního tantchienu. Při následujícím nádechu opět zdvihněte čchy do bodu Pai Huey a při výdechu ji spustíte do spodního tantchienu. Aby se čchy nehromadila v oblasti hlavy během cvičení, neděláme mezi nádechem a výdechem pauzu. Nemocným s těžkou formou hypertenze nedoporučujeme svírat konečník. Délka provádění cviku je 20 až 30 minut. Po skončení cvičení se poplácejte po hlavě a po hrudníku. Je to nezbytné ochranné opatření, aby se čchy nehromadila v oblasti hlavy. Malý nebeský oběh za pomoci vědomí. Zaujměte pohodlnou polohu. Ruce si dejte do libovolné vám příjemné polohy. Přemísťování provádějte myšlenkově, přičemž tuto dráhu sledujte svým vědomím. Po skončení cvičení se stejně jako v předcházejícím případě poplácejte rukama po hlavě a hrudníku. Délka provádění cviku je 20 až 30 minut. Přeměna čchy. Výchozí pozice. Sedněte si na okraj židle nebo na nevelký polštář v tureckém sedu. Záda jsou vzpřímená. Hlava jakoby zavěšená za temeno, jazyk se dotýká horního patra, oči jsou přivřené. Ruce si položte na oblast spodního tantchienu. Snažte si představit, pocítit a spatřit v něm horkou červenou kuličku. Nesoustřeďujte svoji pozornost příliš intenzivně. Držte se přitom pravidla zdá se je, zdá se není. Můžete rovněž sedět v poloze pololotosu nebo lotosu.
Tytéž polohy můžete použít i při praktikování cvičení nazvaného Malý nebeský oběh. Délka provádění cviku je 30 minut. Po skončení cvičení si proměte dlaně a několikrát si jimi umýte tvář. Způsoby očisty a nabírání čchy zvenčí. Protřepání těla. Nohy rozkročte na šířku ramen, ruce spustte podél trupu, tělo je uvolněné. Protřepejte tělo, přičemž na vzdálenost 1 až 2 cm odlepte paty od země. Představte si, jak při každém úderu nohou odchází špatná čchy do země. Délka cvičení je 1 až 3 minuty. Výsledkem je uvolnění těla vnitřních orgánů, osvobození od špatné čchy a odbourání únavy. Odstranění špatné čchy. Pomalu zdvihněte ruce do stran dlaněmi vzhůru do nekonečnosti. Při nádechu si představte a vnímejte, jak se ruce naplňují kosmickou energií a udržují ji nad hlavou jako kouli. Představte si, že vaše tělo je duté. Představte si ho jako rouru a tuto kouli jim spustíte. Představte si, jak tato koule vytěsňuje, podobně jako píst, špatnou čchy z těla. Při výdechu, poté co s konečnou platností vypudíte špatnou čchy skrze chodidla do země, pozbírejte dobrou čchy ve spodním tantchienu. Několikrát zopakujte. Chi Kung při chůzi. Tělo je uvolněné, záda jsou vzpřímená, hlavu jako byste měli zavěšenou za temeno. Pozornost a myšlenky zaměřte k vlastnímu nitru, pohled zaměřte dopředu. Nohu je třeba klást na zem s lehkým úderem, nejprve na patu, poté ji překlopte na špičku. Tímto způsobem se aktivizují bioaktivní body v oblasti úderu, ožívá čchy v drahách nohou, díky čemuž se posiluje funkce ledvin a všech močopohlavních orgánů. Chůze nesmí být zrychlená a musí být rovnoměrná. Stejným způsobem můžete i běhat. Představte si a vnímejte, jak při úderu patou energie stoupá vzhůru po noze a zádech a následně se spouští dolů ke špičce. Chi Kung ve spánku. Používá se jak kvůli praktice, tak pro normalizaci krevního tlaku. Pro hypertoniky. Lehněte si na záda, uvolněte se a zavřete oči. Ruce natáhněte podél trupu dlaněmi dolů. Nadechujte se skrze bod Pai Huay. Při výdechu myšlenkově nasměrujte proud čchy z bodu Pai Huay k bodům Yung Chuan na chodidlech. V této poloze usněte. Pro hypotoniky. Lehněte si na záda, uvolněte se a zavřete oči. Ruce natáhněte podél trupu dlaněmi nahoru. Nadechujte se skrze chodidla, vydechujte skrze bod Pai Huay. Nesoustředujte se na něj příliš intenzivně, nýbrž v souladu s pravidlem. Zdá se je, zdá se není. V této poloze usněte. Lehněte si na záda, uvolněte se, zavřete oči a ruce si položte na oblast spodního tantchienu. Představte si a pociťte v něm horkou červenou kuličku. V této poloze usněte. Lehněte si na bok. Jednu ruku si položte pod hlavu, druhou na spodní tantchien, případně se o jednu ruku opřete a druhou položte podél trupu. V této poloze usněte. Seznámili jste se s nejdůležitějšími cviky prvního stupně. Na seminářích se naučíte různým způsobům hromadění energie.
Rovněž se naučíte dýchat skrze bioaktivní body a seznámíte se s metodami diagnostiky a léčení nemocí. Budete moci odhalit zvláštní schopnosti i dráhy mimosmyslového vnímání, navrátit zdraví, prodloužit si mládí i život. A toto všechno je teprve začátek cesty. Následuje hlubinné poznání sama sebe a ponoření se do svého vlastního světa. Čekají na vás další stupně, jiné horizonty, jiné vnímání světa.